Naše slepičky, jak se říkají, vám předvedou i něco z toho slepičího hůletu a slepičího tanca. Takže poprosím vás o pozornost a užijte si to. Díky. Mr. Lova, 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 M
Učím tanci. Děkujeme holkám za toto nádherné vystoupení, o kterém jsme nevěděli ani my muži. Bylo to naprosto neuvěřitelné, vyčerpávající a krásné. Losování hlavní tomboly, takže si porovnejte svoje lístky, až si dáte nějaký ten drink, případně zajděte na nějaké dobré jídlo. Jak už jsem zmiňoval, máme pro vás super kulář.